Zjednodušeně řečeno, dá se říct, že brexitové věci na první pohled stojí, na druhý pohled se velmi pečlivě pracuje pod povrchem, no i na povrchu. Teďko mají každý týden, teď je taková série sjezdů stranických. Takže před dvěma týdny měli liberální demokraté sjezd, to jsem vám říkala, že tady už si vybrali toho Sema, že by teda měl být ideálně premiér, Sema, který, jehož rodina pochází z Ghany, tak ten by měl být, který vlastně přišel z konzervativní strany. Teďko další, a vlastně opravdu se jakoby posílili, mají pocit, že posílili, takže liberální demokrati mají jako dobrý pocit, z toho to vypadá. Teďko minulý týden měli sjezd Labour Party, takže to jsou vlastně v podstatě dnes, dá se říct, komunisté, respektive převládla tam ta komunistická část. Potvrdili si zase, že chtějí mi teda ve vedení a ideálně příštího premiéra Jeremyho Corbyna, jak říkám, já říkám zkráceně, prostě člověk, který vypadá jako Lenin a myšlení má jako Marx. Zaplať pánbůh za ty dary, že to myšlení má jenom jako Marx, což znamená, že to je velmi, on je charismatický lídr, ale zároveň vlastně velmi slabý lídr, není moc silný v jednání, což, jak říkám, je pozitivní pro mě. Pro jeho příznivce asi ne, ale jeho příznivci to berou jako výhodu. Oni mají pocit, že on je pozitivní, což já mu to brát nebudu. Nicméně oni si ho teda potvrdili. Problém s Labour Party je, že je silně antisemická, což právě i hodně voličů odrazuje od nich, ale to je asi téma na něco, to vám řeknu zvlášť o tom. Proč to ještě říkám, to antisemická? Protože letos, naštěstí, jak už jako se potřebovali soustředit na důležité věci a na Brexit, tak se soustředili na tehle jednání a na potvrzení Jeremyho Corbyna ve funkci. Ale v loni, když byl právě sjezd, tak to hodně lidí rozčílilo, protože si samozřejmě se tam přitom natáčelo a natočilo se, že oni tam místo, aby tam měli labisti, aby měli britský vlajky, tak tam vlastně měli palestinský vlajky, jako na podporu Palestiny. A tenkrát se to se jako hodně rozčilovalo lidí, jako říkalo se, jako je to, jsme v Británii, proč tady nevidíme britský vlajky a proč jsou tady doháje palestinský, jo. Takže i to jsou plus další věci, které vlastně kolem Labour Party jsou, ale to je zvláštní téma, k tomu vám přivedu jindy. Ale to naštěstí teda tentokrát vynechali, protože si asi uvědomili, že jako doba je zlá, musí přitvrdit a bojuje se teď ještě o něco jiného. No a teďko tenhle ten týden, včera vlastně začala sjezd konzervativní straně, zase mají si potvrdit Borise Johnsona teda ve funkci, kdyby si ho nepotvrdili, tak to znamená, že by musela být zase znova volen nový premiér, že by nemohl být, musí být vždycky ten premiér prostě, nebo musí být, bývá prostě ten, kdo vede tu stranu vítěznou, tak, což konzervativci hypoteticky stále jsou. Takže musí si odvolit v podstatě Boudžová, ale jiný kandidát zatím není, takže pravděpodobno, že by zvolili někoho jiného, je pramalá. Ty sjezdy jsou vždycky nejednodenní nebo dvoudenní, ale většinou začínají v sobotu a jsou pak třeba do úterka, do středy. Myslím, že konzervativci mají do úterka nebo do středy, teď se jim jistá, liberální demokraté měli myslím do středy a labornisti, labristi skončili teďko v úterý. Takže oni jsou několika denní, jo. Takže teď se čeká, jak to dopadne. A samozřejmě spolu s tím všichni začali dramaticky řešit, co se bude, všichni začali jako tlačit na konzervativce, takže ve sněmovně se prostě teďko řešilo, teď mi vypadlo jméno té poslankyně, ale ta prostě měla hysterický projev na Borise Johnsona, že jako se jí nelíbí, jakým způsobem mluví, že používá hnusné výrazy. Je pravda prostě, že Boris Johnson je jako je velmi kontroverzní politik. Častokrát říká věci, které bych řekla, že říká trošku jako Miloš Zeman nebo Donald Trump, opravdu jenom spíš, aby rozvířil vlny a tak dál. Je to fakt, ale prostě najednou z ničeho nic, prostě se proti němu měli vystoupení strašně moc lidí, Jeremy Corbyn se taky vyjádřil samozřejmě, ale nutno přiznat, že se ho na to novináři ptali, když to tam ta poslankyně ta vyloženě jako do ní šla. Takže oni si ty strany, které měly předtím ty sjezdy, liberální demokrati, labouristi, labounisti, taky si dali ty sjezdy, ty v podstatě si vytyčili cíl, že budou tlačit na konzervativce. A protože teď teda cítí možnost, že by mohli prostě konzervativce přesvědčit, aby svrhli Boudžová, tak samozřejmě na ně teď tlačí. Takže se dělá strašný drama kolem toho.
to drama by mělo skončit asi teda v úterý nebo ve středu, teď mi to zase vypadlo, kdy končí. No prostě do konce týdne by se to mělo vyřešit. Problém je v tom, že se teďko spíš řeší takové věci kolem. Máme vlastně za měsíc už by měl být Brexit a nesmí být bez dohody, ale vlastně zároveň žádná dohoda není, takže se uvidí. Uvidíme, co se bude dít potom, protože záleží to na tom, jestli se Labour Party a liberální demokrati budou cítit jako silné strany. Pokud ano, tak se budou snažit vyvolat nebo budou souhlasit s volbama předčasnýma, které předtím blokovali. Liberální demokrati byli proti, Labouristi tenkrát odešli, myslím, za hlasování, aby byli jakože neutrální. Takže zatím se to nepodařilo. A uvidíme, jestli se to podaří, protože pokud oni se budou cítit silní, tak, což oni teď vypadají, že se cítí silní, tak budou chtít předčasné volby. Proč by chtěli předčasné volby? Jednak proto, aby oni se dostali k moci. Myslím si, že začínají trošku podceňovat Brexit party, nebo si myslí, že by ty jazyčky těsný, jazyčky vach vyrovnaly. Ale já o tom dost pochybuju. Oni samozřejmě předpokládají ještě další věc, protože ty volby, i kdyby náhodou jim nepřinesly tu moc, tak by přinesly účinný důvod důležitý, protože Unii už musíte dát nějaký důvod, aby vám prodloužila další termín k odchodu. A vlastně jediný důvod v tuhle chvíli jsou jenom předčasné volby, protože když řeknete jim, hele, my potřebujeme novýho premiéra, počkejte nám ještě, no to už je jako dost blbej důvod po tom všem, ale byl by to vlastně jediný asi pro Unii oficiálně možno akceptovatelný důvod, aby ještě znova prodloužila. Takže oni jsou podle mě schopni si klidně den předtím, než odejdou, nebo dva dny předtím, než odejdou, rychle udělat, vyhlásit nový volby a rychle poslat depeši do Bruselu, jim to prodloužili a ti to možná prodlouží. Možný absolutně všechno. Očekáváme úplně všechno. Je to divočina. Co ale je trošičku blbý, a nebo možná dobrý strategicky, netuším, tak je, že Nigel Farage nabídl, to už asi dva týdny zpátky, Borisi Johnsonovi nabídl, že by mohli udělat pakt o spolupráci a Boris Johnson to odmítl. Já si myslím, že on se potřebuje cítit silnej a jako na větvi, ale osobně si myslím, že i kdyby se stejně nakonec dělali nový volby a Brexit party už by se tentokrát dostala do sněmovny, tak by si myslím, že by stejně museli udělat pakt tyhle dvě strany. Ale nicméně v tuhle chvíli to prostě Boris Johnson odmítl. Osobně si ovšem myslím, že pokud by nastala chvíle, kdyby se měli voliči rozhodnout mezi Borisem Johnsonem a Nigelem Faragem, tak prostě budou volit spíš Nigela Farage, brexitáři. Tak to prostě je. No, protože když si ty dva postavíme na jednu úroveň, tak Nigel Farage je daleko víc důvěryhodnější kolem Brexitu než Boris Johnson, který prostě opravdu předtím, když mohl být místo Theresy May, tak on mohl být premiérem, ale on se stáhl do ústraní. Otázka, ale jako jestli třeba nebyl vydíraný nebo něco takového, to nikdy nevíme, co se tam všechno dělo. Takže prostě všechny tyhle ty věci jsou teďko na talíři. Osobně si myslím, že se bude bojovat do poslední chvíle a Bojo tvrdí, že ať se děje, co se děje, tak prostě, že přesto nejde vlak, že on prostě bude dělat cokoliv, aby se odešlo opravdu 31.10., čili za měsíc z Evropské unie. Tečka. Takže jsem zvědavá. Nevím, co se bude dít, jsem zvědavá. A to je prostě všechno, takhle ta situace v tuhle chvíli je. Takže na první pohled vlastně žádný nějaký velký posun nenastal, nic výrazného, co byste asi měli v tuhle chvíli vědět, se de facto nestalo. Ale abyste věděli, že pod povrchem to bubla a uvidíme. Tak jo, něco pozitivního na závěr, nevím, dala bych vám tam nějaký hrající se koťátka, ale ne. Jdeme dál, pojďme. Hezký den, hezký týden vám přeju a hodně pozitivního čehokoliv, ať už slavíte cokoliv nebo neslavíte. Konec konců možná mnozí z vás slavili svatýho Václava. Takže mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.